Martine, gratuluju k vítězství 6-1, nemrzí tě nakonec ten jeden gol na konci? Ale jako mrzí, s kamarády jsme se sadili zrovna, že mě pozve na panák, ale jako nevyšlo, takže docela to zamrzí, ale v pohodě, hlavně je, že jsme vyhráli a slavíme vítězství. A co říkáš na soupeře, vlastně jste vyhráli jednoznačně 6-1? Ale tak jednoznačně to tak nebylo, ale byli jsme hodně dobře připravení, takhle, bych to řekl. Soupeř si myslím, že nás podcenil, ale